Zpívá se v ní o tom, že se Krumlovský zámeček hledá.
křesťanská píseň, do které napsal slova anglikánský kněz a bývalý kapitán otrokářské lodi John Newton a publikoval je v roce 1779. Je to píseň, která zazněla několika filmů a dokonce i několik českých textů a z toho některé jsou my vám zazníváme anglicky, ale také s českým textem Zdeňka Bolce, který v roce 1973 nádherně zaspíval Karol. Čeká nás píseň Amazing Grace. Amen.
Čeká nás krásná černožská píseň I Love the World, která pochází z roku 1719, ale myslím si, že hodně jí proslavila zpěvačka Houston a film Osobní strážce. A solový výklad písně I Love My Lord zpívá naše zborovkyně Zuzka Kocura. Thank you.
se společně vydáme do tebe. My se každý rok opravdu velmi pečlivě snažíme, aby jsme alespoň něco nového náročného zařadili do našeho repertoáru. A ta skladba vás čeká právě teď. Takže v premiéře je zvolení muziku. Krásná koleda z Moravy u Betléma. Oh,
zmínit s vánoční tématikou, která je taková, jak bych to řekla, zasněná, jakoby z nebe, takže je andělská. Je pod ní podepsaná česká zpěvačka, folková skladatelka a textařka Zuzana Žadarová. Je to prostě andělská a víc prostě není třeba nebo. Rozloučíme se s vámi skladbou od spirituálu kvintetu
kterou vás zároveň zveme na náš následující koncert, který proběhne přesně za týden. Vlastně tohle roku si myslím, že budeme těsně očekávání v přípravách adventního koncertu v Tymákově, takže kdybyste nám měli někdo cestu, tak budeme rádi, když mi cestu tam nás přijdete podpořit. A protože tuhle písničku spoustu z vás možná zná, a hlavně tady z řad dětí členů na našeho sboru, takže já tě teď poprosím, jestli se k nám všem přidat. A vy samozřejmě můžete nás podpořit i z Labic. A bude to píseň o tom, jak hvězda zářila a vzduch se chvěl. A minimálně to dvě výpady s námi určitě zvládnete všichni. Takže závěrečná píseň našeho vánočního koncertu.
když ne, tak my vám ji zaspíváme s českým textem Vám všem zásne chvíle. A aby jsme se to ještě pozopáli ty slova, tak nejdřív tam zaspívají tady naše milované zpěvačky. Zajímavých hudebních zážitků a překvapení.
kdybyste se neviděli, tak všem krásné svátky, jak to bylo v té místnosti. Na shledanou, hezký večer.